Můžete mi zkusit tvrdit opak, ale pravdou je, že Češi prostě odmítají používat členy. Prostě na ně kašlou. A ty, co se snaží je použít, tak váhají, jestli použít e nebo n. A přitom je to snadný. Zkuste si vyslovit a apple, a apple. To mě tady stojí strašnou námahu, a apple. Takže tam vrazím n, an apple a krásně to plyne. A proč? Protože n mi končí na souhlásku. A já pak z té souhlásky krásně můžu napojit na tu samhlásku, na ten první zvuk v tom slově, který následuje, na to a, apple. Takže an apple, souhláska, samohláska. Tak to přirozeně v tom jazyce je, že střídám samohlásky, souhlásky a pak se mi to krásně vyslovuje. A kdybych chtěla třeba slovo book, který začíná na b, na souhlásku, tak tam zase nebudu cpát an book, protože zase bych cpala dvě souhlásky k sobě. Já řeknu a book a mám zase samohláska, souhláska. Krásně mi to plyne. A to je to, co já v tom jazyce chci, aby to šlo vyslovit snadno. Takže když mám n, tak následuje vyslovovaná, nepsaná samohláska. A když mám tak mi následuje vyslovovaná souhláska. Takhle snadný to je.